Tak je to za vše o punktách a potom o způsobu hry, ale očiviště no, ty punkty jsou za vše vážnější, hlavně jak to byl ostatní meč na jeseň. A jak patře ty ostatních 5 mečů, jsme měli 19 punktů a dokonce jeseni 5 mečů, tak plus 15 punktů, tak těch 34 punktů je fajné. Ten způsob, kdy myslím, že to byl jeden z těch mečů, co jsme měli, ten meč pod kontrolou, ale nebylo łatwo, bo Rov grál bardzo taktičně, disciplína, jako no v tom šrotku, čenško no do přejišťa, má tam takých pěnčů, bardzo taky starší dosvědčený závodníků, jak je Bober, Balul, tam měl Jary, Novák a Mušalik, tak bylo třeba hrát barže přes ty boky. Tam jsme to tak trošku to, někdy bylo to tak vádné, ale z druhé strany jako ten stan tého bojska, jako, že nie je tak optimální. Takže ten meč byl takový o ščegulách, o čerpělivosti, disciplíně, no takže jako z tého zlendu je všechno OK, myslím, že, no, že jsme zagrali meč, jaký bylo třeba zagrač. A 3 punkty jsou super, fajné.